Ahojte lidičky, já bych vám chtěla zaspívat písničku, vlastně romskou. A já vím, že jste rasisti Romů, ale zkuste si to poslechnout, třeba se vám to bude líbit. Prosím, poslechněte si to, tak myslím, že můžeme začít, ne? Takže písnička od Jana Bendíka, snad všichni znáte. Mě tu žádám, čaje, bo mě tu tkamám, čaje. Mě tu žádám, kde pane já běhám, mě tu žádám, mě tu čumidá, tyhle lové už to dá, tyhle kále jako dá, a to lébe bé mi ká, co mě tu ke tebe nel, mě tu čeje i nem kamal, mě tu tu žádá, mě tu čumidá, tyhle lové, pardon, ne, to zkazujem. Mě tu čumidá, pardon. Mě tu žádám čaje, bo mě tu tkamal čaje. Mě tu žádám, kde pane já běhá. Mě tu žádám. Tak tohle to byla písnička od Jana Bendíka a dávejte like, jestli se vám to líbilo, sdílejte, pište komentáře, co byste chtěli dál zaspívat, a pokud se vám to nelíbilo, tak dejte a neodbírejte mě, a jestli jako můj kanál někdo nesleduje a nelíbí se mu, tak ať se na ně nekouká a jde domů.